nadstandardní a má nabídnout větší servis, než se potkáte v privátní bance. Dobrý den, ahoj, tady Michal Kuzněcov z Kuzněcov Partners Invest. Zdravím vás u tohle videa, kde bych vám chtěl přiblížit placené paušální poradenství. Něco v krátkosti o Kuzněcov Partners Invest. Tuhle společnost jsem založil 8.8.2018 se základním kapitálem 88 888 korun. Proč samé osmičky? Je to z toho důvodu, že je to mé oblíbené číslo a říkal jsem si, když budu zakládat první seročko, tak chci ho mít přesně na míru, jako například na míru šitou košili. Proto, abych mohl dělat i služby pro klienty přesně na míru, podle kterého systému je stanovím. Tím pádem, proč placené paušální poradenství? S paušálem se můžete setkat například v mobilu. Máte mobilní paušál a tam máte stanoveno podle toho, kolik si platíte, jaké možnosti využijete. Zda provoláte určitý počet minut, nebo ho máte neomezený, nebo například máte určitý počet stáhnutých dat, nebo například teďka nové Vodafone také dělá neomezeně. Z toho důvodu jsem chtěl i zavést takto nastavené paušální poradenství pro klientelu, pro kterou bude určeno. To znamená pro klientelu s 500 000 a více korun v aktivní správě, jelikož se chci tímto způsobem zaměřovat na investice. A nebo například pro klienty, kteří mají hypotéku a mají 2 a 3 více smluv. Tím pádem, aby měli i pokaždé někoho na drátě, po ruce, na e-mailu, na telefonu a měli odpověď vlastně do 48 hodin, pokud vystane nějaká otázka. Samozřejmě tohle placené paušální poradenství je nastaveno také tím způsobem, aby pro ty klienty bylo zajímavé, kde jsem chtěl navázat spolupráci například s právníkem neboli advokátem, s realitním makléřem a s účetním. Z tohoto důvodu, aby ta spolupráce byla velice úzce propojená a taky byla efektivní. Následně vám chci ukázat na tabuli, jak tato spolupráce bude efektivní. Tak, když si vezmeme například, že takový klient chce koupit dům nebo byt, prostě nemovitost, ať už pro sebe nebo na investici. Než tento dům najde, tak většinou se spojí třeba s nějakým realitním makléřem, který pro něj může tuto nemovitost hledat. Následně pokud ji najde, tak má nějaké vlastní prostředky, anebo potřebuje hypotéku na vyřízení koupě této nemovitosti. V tu chvíli tady přicházím i do role já jako poradce, jako konzultant na vyřízení této hypotéky. Další člověk je advokát, protože advokát mu zkontroluje kupní smlouvy, zkontroluje například ty rezervační smlouvy, zda je všechno v pořádku, jak má být. No a po koupi této nemovitosti se objevuje účetní. Účetní, který například vytvoří daň z nabytí nemovitosti. A teďka, co se ale v praxi stává? Pokud se stává v praxi, že poradce je z jedné společnosti, realitní makléř z druhé, advokát z třetí, tak tato spolupráce mezi těmi třemi lidmi je dost neefektivní. Většinou si musí předávat nějaké informace na několikrát, musí si je konkretizovat a někdy se dostáváme i do nějakých nepřátelských situací, tím pádem i nepříjemných. Mým záměrem v naší společnosti a v této službě je nastavit naopak tady přátelskou a efektivní spolupráci. Tím pádem můžeme ušetřit čas, ale hlavně také peníze klienta. Pokud vím konkrétně, o jaký dům se jedná a můžu tyto informace předat advokátovi, například i od realitního makléře, tak ten advokát už nemusí se seznamovat s tím případem a ví, jestli tam vázne nějaké vyrovnání vůči třeba nějaké jiné fyzické osobě a tato práce je daleko efektivnější, což je hlavní důvod, proč to takto chci nastavit, je efektivita. To znamená, zrychlení času, tím pádem i méně peněz to stojí díky tomu, že tato spolupráce bude daleko efektivnější a bude to s ověřenými partnery, se kterými jsem já v minulosti spolupracoval, nebo sám jsem si je najal na vlastní potřeby. Rád vás s nimi seznámím v dalších videích, kde s nimi chci udělat následně rozhovory. To, co vidíte za mnou na té nástěnce, je bonus tohoto placeného paušálního poradenství. Samozřejmě do toho spadá neustálá péče o klienta. Důležité je zmínit, že součástí této služby jsou nejen 2 osobní konzultace ročně. Jde o to, že se nehlídá přesný čas nebo čas, který spolu strávíme na těchto konzultacích, ale jsou to důležité i ty další přidané hodnoty, které jsou například péče o klienta v rámci ročního hlídání výročí smluv, a to ať už neživotních smluv, životních, hlídání fixací hypoték a samozřejmě nakládání s portfoliem klienta v rámci investic, aby byl informován, kdy je dobré tyto peníze vybrat, zda je dobré je nějakým způsobem realokovat, reinvestovat, jak je může nastavit, aby mohl využívat je v rámci renty a tyto další věci. Do budoucna i plánuji nějaké neformální setkávání klientů, kde si můžou předávat informace nebo se naopak nějakým způsobem seznámit, pokud budou chtít vyjít z anonymity. Takže tohle je služba placeného paušálního poradenství. Tato služba můžu odkryt, že začíná na částce 5000 Kč ročně. Dále se to pohybuje podle výše majetku klienta, výše daných potřeb a samozřejmě to můžou využít i stávající klienti za nějakých zvýhodněných podmínek. Takže takhle jsem vás teda chtěl seznámit s touto službou. Pokud budou nějaké dotazy, budu rád, pokud je budete na mě směřovat a budu velice rád, když se stanete jedním z klientů této zajímavé služby, která má být nadstandardní a má nabídnout větší servis, než se potkáte v privátní bance. Protože v privátní bance vám nabídnou pouze produkty z té dané banky, ale už vám nedoporučí například prověřeného advokáta, prověřeného úvěráře, prověřeného realitního makléře a prověřeného účetního. Tyto 4 body jsou zásadní pro každou operaci v rámci financí dlouhodobě, což je mým osobním názorem. Tak jo, děkuji za sledování, mějte se fajn a budu rád, když se uvidíme příště. A nezapomeňte odebírat můj kanál tady tím červeným tlačítkem dole, protože pak budete mít vždy aktuální informace. Takže odebírejte tady tím tlačítkem dole. Odebírejte, jo.